guest and the witnesses present here, Mr. Sam Ovido, are you willing to take Miss Barbara Kolarovu for your lawful wife to love, honor and cherish? Teď budu pokračovat s výměnou manželského slibu. Před našimi hosty a zvláště před přítomnými svědky táži se vás, pane Přemku, berete si dobrovolně zde přítomnou slečnu Barboru za vaši právoplatnou manželku v lásce, důstojnosti a úctě? Ano.